Myslel Miloše Zemana, který posvětil minulý týden knihu a on teda taky užívá tady ty medii. Jak dlouho? Potom... Tak se to vysvětlilo, ty! Já si jdu mejt ruce, ale... Tady mám vodu po kytkách. To je hrozný. To bylo předtím, než šel do té nemocnice. A potom to bylo. Jakmile to jede přes Miloše Zemana, tak... Tuhle kůru vyscháním. Já ti chtěl pomoct, ty vole. Ne.